večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Možná ti z vás, kteří tady byli před 4 lety, tak zaznamenali, že kyjovský čas je jiný. Je třeba horňácký čas, to je čas, ve kterém nic neplatí. Třeba 11 hodin dopoledne jsou 4 hodiny odpoledne. Dvouhodinový program je 5-hodinový. Na Kyjovsku, když se řekne o minulém ročníku Slováckého roku, který jednou za 4 roky jako olympiáda, tak se řekne v loni. A vy si možná pamatujete, kdyby nám teď ten studio Reichmann pustilo první fotografii, že před 4 lety neboli v loni jsem na tomto místě stál s panem doktorem Holzmannem, kterého vám tímto představuju, a pouštěli jsme vám tady němý film z prvního ročníku Slováckého roku, z roku 1921. A já jsem říkal, že se díváte na gesta, tváře, pohyby lidí, kteří už jsou dávno mrtví. Ale jeden to přežil. To bylo před 4 lety. Ten jeden měl tehdy 97 let a už je tady zas 101-letý Oldřich Krejčí. Bohatý Kyjovska. Ročník 1914, přátelé. Je tady zas. Oldřichu, pojď. Tady bude, na tento první vrstě. Myslím, že bude zpívat, se zpívat tady Oldřich.
pořad se jmenuje Vždycky tak bývalo, i tak musí být. A podtitul má Dědictví otců, což jsme chtěli ve zkratce předvést tady na tomto hudebním úvodu, kde hráli muzikanti různých generací, což ještě uvidíte v průběhu večera. A já jsem si říkal, že Oldřich by mě mohl odpovědět na začátku na tu moji otázku, v čem teda Oldřichu spočívá to dědictví toho Kyjovska, toho Slováckého roku, a potom můžeme jít na víno spolu. Celkově národopisy, národní kroje, tradiční zvyky a folklor, muzika. A čím se to drží na tom Kyjovsku? Je to výchovu v rodině, ve školách, v dědinách. Čím to je? Je to tak? Bylo to v rodině a ve školách. A u mě taky později v brněnském kružku. U tebe v brněnském kružku, ano. V Brně byl kružek Slovácko, od Řícího chodí. Od Řícího, já se těším za 4 roky na shledanou tady. Já bych chtěl zkázat něco kyjovským občanům a vůbec kyjovskému vedení. Za pár roků to bude 100 roků, když byl v Brně, kdy byl v Kyjově první slovácký rok v roku 1921. To bude 100 roků. A já bych přál, aby slovácké roky vydržely dalších 100 roků. Tak ty jsi živoucí důkaz, ty už to prolomil. Tak, Oldřich Krejčí, Bohatý. Dnes je Oldřich Krejčí, dnes je Kyjov a okolní dědiny. Dnes je slovácký rok, divoký a nevinný. Víro Bohom! Pane doktore, lítej vám papíry. Tak, teď máte proslovy zrovna, pane doktore, tak se toho zmocněte, a i bez papíru. Tak, prosil bych, kdyby se střídali ty fotografie, jak jsme domluveni, a pan doktor vám něco pěkného řekne. Vacenovice. Přijdu na řadu Vacenovice, tam jsou moje spolužačky, Mariánky, a je tam spolužák Staňa Inger, který bude hrát v jednom zvyku, který už neexistuje. V 16. století do Vacenovic došli habáni. Byli to vynikající nožíři, keramici, ranhojiči, a no hlavně novokřtěnci. Novokřtěnci a jak říkal, že měli někteří společné i manželky, Haushaben. Byli to takový první komunisti, měli společný majetek a někteří i společné manželky, což se časem právě neosvědčilo. Ano, proto byli vyhnaní po 30 letej válce do Uher, do Skalice, a Vacenovice si dál žili svým životem na písku. Když jsme byli malí děcka, došli k nám Vacenovejáci, tak stařeček říkali, těm vacenovským dětskám. Děcka, co jste měli k obědu? Že polévku. A co ještě? Přiléli jsme si. Stařenka Mikulčíková. První její balada. A pak budeme mluvit dál. Stařenko, běžte na mikrofon. Bože můj nebeský, jdu na mě pyskností, že můj milý leží ve velké nemoci, ve velké nemoci. Kdybych já věděla, že jemu pomůžu,
šátu zlatým šít. Dala bych já tobě košelku zlatým šít a prosvát na Boha, aby ti dnešním světě vypadá jako říše snů. Chodí za umírajícími a loučí se s nimi. Povídá si s nimi, zaspívá jim, když si to přejí. A my lidé vychovaní v materialismu, kteří se smrti mnohdy bojíme, ignorujeme ji nebo se tváříme, že snad ani neexistujeme, si to nedovedeme představit. Staňa Inger si lehl do postele, zahraje tady nemocného staříčka a je to věnováno k památce tetiččiného manžela Františka Mikulčíka z Vacenovic, což byl muzikant, zpěvák, udržovatel lidových tradic v obci. Takže vystoupí jednak jeho manželka, tetička, kterou jste viděli, její syn Libor, a vnučka tetičky Markéta Lukešová Mikulčíková a její bratr Marek, a současně nám tady zaspívají Mariánky z Vacenovic, o tom vám říkal doktor Holcman. Tak, děvčata, do toho. Robi, dojď jenom z hostýnka, najdu chalupu prázdnou, jenom s hladnýma děckama, chlapa nikde, pravda. Jdu do sklepa, najdu ho u pohárka. Co já s tím ožralčiskem budu jenom dělat? Děcka, ty vnoučata vaše, však co myslíte, šli tam se v něho?
tak jsem se švácl motiku popíšťali, že mě bylo do beču. Tak jsem si se do brázdy a napsal jsem takovou smutnou, divnou písničku. Můžu? Co vzpomínat. Co jsem se nachodil po půťách. Už jak děcko, aj s koruhvičkama. Do Šaštína jsem putoval aj s muzikou. Co to byla za krása, když pochodovali šiky orlů
a já mezi něma radost pohleděl. A těch divadel, co jsem se nahrál, darmo vzpomenu. Byl jsem mladý, silně jsem se necítil, žádná muzika se bez mě neobešla. Hlas jsem měl jak zvon, no i mě sami tancovali. A děvčata se na mě jenom čůřili. Ale všeckého do času. Jenom Pán Bůh je na věky. Ale strýčku, jsme tu všetci jenom jak na besedě. Jednou na svět, po druhé zas z něho. Už jste pro mladých udělali dost, ať se starají za zoní. Pánu Bohu poručeno. A když už strýčku v té panence Marii Hostinské nemůžete doputovat, tak si s náma aspoň nějakou mariánskou na rozloučenou zaspívajte. Taky zazní některé nejstarší zapsané písně na kiosku. A mimo jiné taky zazní písně ze Sušilovy sbírky, jak víte, farář kněz Josef Sušil sbíral od roku 1824 lidové písně, a které vyšly v takzvané definitivní sbírce roku 1860. Sušil k tomu napsal takovou jednu vynikající větu. Při textu jako při nápěvcích především věrnosti šetřeno, aby nic nepřimudrováno, nic proměněno, nic vynecháno nebylo. Luděk Běťák z Osvětimán, Jožo, pojď sem za mnou, tam nebuď, ty nebudeš zpívat. Luděk Běťák z Osvětimán zaspíval jednu z nejstarších zapsaných písní, náboženských samozřejmě, zapsaných Sušilem. Josef má dotaz, ano, tak se náboženský. Luďku, víš, z čeho pochází název Osvětimaný? Ano, ano. Podle pověsti Cyrila a Metoději potkali brněnské panovníky, kteří jim nebyli zrovna naklonění. Vyrožovali a Metoděj řekl: Bůh osvětí many, Bůh osvětíš ty muže. Vyměl zahradku, místečko krásné, svítí tam slunce, před velmi jasné. Pravda a víra, láska, pokora, do té zahrádky dveře otvírá. Ach, muže, komu ráčíš to dáti,
ve té zahrádce slávy dojítí. V tom věčném ráji, kde starci hrají, andělé pěkné písně zpívají. Raduj se duše a buď veselá, tvého zde bydla je chvílka malá. Bylo by dobré, kdyby se ujal toho slova. Řekni něco o své rodné obci. Já mám říct něco o své rodné obci. Navšet musím nachystat lavku pro tetky. Ale mluv u toho. Skoronice, když se řekne Skoronice, tak si každý řekne jízda králu. Zítra, jak o tom čase mluvil Břeťa. Zítra se Skoronská jízda králu objeví v Kyjově po 17. od roku 1956. Takže jo, malom Kyjovečku, uděláme zítra tečku. Teď uvidíte zvyk nosení letečka, který byl zrekonstruován Marii Holzmanovou sestrou, tady přítomného doktora Holzmana. Na základě vyprávění Libuše Holzmanové, její švagrové Marie Lungové, jejíž syna pravnučka v tomto zvyku účinkují. Ten zvyk nebyl, naposledy se uskutečnil před 70 lety. Koná se o smrtné neděli 14 dnů před Velikonocemi, dědinu obcházela pouze děvčata bez hudebního doprovodu a podle staropohanského zvyku pozbývala bohyně Morana své moci a nastupovala vláda Vesny. Děvčátka, pojďte. Už ti kráví ledva
50 rokama k nám dojel metlař z Dubňan a byly hody v pondělí. Nikdo nechtěl ty metle kupovat a tak stařeček ho pozvali k nám. Stařeček ho pozvali k nám a vypili jde mi, že on vína, ty metle všecky odkoupili po 3 korunách a my jsme zametali ještě několik roků dubňanskýma metlama. Pojďte, Dubňáci. No. Důležité je možná připomenout, že teď vám kromě metlařského umění zahrají píseň, kterou zapsal v roce 1877 při návratu z Ruska malíř Ludvík Kuba, který stihl ještě v 50. letech se stát komunistickým národním umělcem. A tehdy v 19. století zapisoval písně, kterému zpíval starosta Chludil a Štěpán. Jedu,
vykládáte z hospodyní, a kde se tu vedete? My jsme čekali guču, robek na guču udělaných metel. No ale strýcu, no, jde od Dubňanské hory, byli jsme to tam postahovat, ne, zítra je ten koš Dubňanek, před Velikonoční, tož okoštujte, jestli to máme dobré. Lukáš, jestli je to pitelné. Oh, papi na zdraví, ať ju vytvoří. Nemá to sírku? Kařečku, a co to vidí? Vy ještě pletete metle? Chlapče, pletu, pletu. Víš, teď ta moderní doba zapomíná na to, jak se spíš žilo. A to je chyba, to je špatné. Staré zvyky, ty se mají udržovat. A proto je na nás, aby jsme to naučili vás a vy jste to předali další generaci. Budu vašim učněm. Děkuji. Vojto, neplesajím tady, pojď, já tě něco naučím. Chlapi, udělejte krůžek, kolečko. Babi, veďte si chlapu. Muziko, já to Bohdana zaspěla baladu z Ratíškovic. Stojí v poli roky tam zlatém stříbrem rok věta pod ňu seděla ani čekala na Janíčka. Janošek k ní přiběh, palášek mu odletěl mu Bočenka, já milej do srdenka. Ona na to nedbala,
ukázala. Na sobáš se chystala. A když bylo na ráno, muzika jde hore. Počali ju z buzova. Sljanko vásu koně, při zelenej lubině, ej, přišla na ňho přímota, vlezli koně do žita. Ej, přišla na ňho
slastí, horní, dolní, domácí a i přespolní. Kdyby vás tu bylo na tisíce, dala bych každému po kytičce. Kdyby tady byl můj nejmilejší, dala bych mu tu nejpěknější. Vás, pane ženichu, taky vítám. Skleničku vám podávám a vína vám z ní zavdávám, abyste se napili a do chrámu páně posilnili. A vám, mládenci, připijím přes červenou růžičku, aby se žádný z vás nestyděl za svoju družičku. Tatíčku a matičko, dovolte mě slovíčko. Dejte bratru, dceru vaši, má ji na celém světě nejradši. Než li z domu vykročíme, jednu věc si vyprosíme. Požehnání otce matky, dražší nade všecky statky. Tatíčku a matičko, dovolte mě slovíčko, jež chcu místo dcery vaší, nad zlato a stříbro dražší, prosbu v růcí promluvi, nebí nedá mluvit cit. Já vás prosím, abyste jí odpustili všecky slova, všecky skutky, kterýma se provinila a vám na zármutek byla. Též vám dcera díky za to vaše vychování vzdává a pro Pána Boha vás žádá, abyste jí a ženichovi dali svého požehnání. A teď všetci v díku mnohem vykročíme s Pánem Bohem. Thank you.
jste všetci došli? Musíte ptát paní mámy, co s váma budeme dělat? Muziko! Jedno slajpička, či jedno veselí. Či jedno slajpička, či jedno veselí. Aj to teho synečka, aj to teho synečka, co se dnes vajdení. Aj to teho synečka, aj to teho synečka, co se dnes vajdení. Svadebčani už stojí za dveřama, všetci jsou hladní a my nic nemáme. Musíme zatopit a ty musíš naštípat trochu polínek. Eta, však mě znáte, tak víte, že umím naštípat dřevo. No to se uvidí. Sedejte si ke stolu, ale my ještě nemáme navařené té kohoutí polívky. Vážení a vzácní svatebníci, spravedliví právomilovníci, na vědomost se vám dává, jak se zlostným škůdcem stává, kteří jako tento kohoutek všímají si hříšných potůtek. Kohout tento od mladosti tropil samý nepravosti. Kulával se po poli, navštěvoval stodoly, zahrady a plný sýpky a tam hodil svoje slípky. Proto hrdelní už trest nad tímto škůdcem vyskul jest. Bude ostrým nožem sťat, barevný mu kabát vzat. Potom má být opařen a pak v nudlách uvařen. Konečně vy, páni hosti, zabijte to! Nechte z něho jenom kosti. Zabřeli ochránci zvířat, chraň vás a bylo tady zabít. Aby si už ten vykonala, že jí to má paní kuchyně, odnesem ho do kuchyně. No tak. Mama,
Vlaďo, říct, že ten tvůj stateček za války sloužil ve Skoronicích a u koní. On byl výborný jezdec a kůň mu ukopil ruku z nosu. Představ si, že v Brně mu to spravili tak, že... Jak já říkám, od té doby, co starému Pavlušovi přišli v Brně nos, je rod Pavlušů pověstný svojí krásou. Tak, jsou to pověstní krasavci. Teď jde o to, že zahrají písničku, která padá spíš do toho dekovkového ranku a jejich slova napsal Jara Měchura, že? Ale vidíte tady zajímavou sestavu děda, otec, vnuci. A je to takový trošku štrajk, i když ke štrajku by bylo víc hustý třeba, ale co neděláme? Mám jenom jezdit. No. Tak hoši do nich. Ještě počkej, já tě, jsem tě neviděl několik roků. Přátelé, já jsem si nachystal takovou řeč vždycky. A ten pan režisér mě přeruší. Tak teďka bych chtěl říct, že dojde zarážání hory. A to vám předvede paní Háj. To je takový kouzelný jméno, který jsem v roce 57 slyšel na vyvolávání jízdy králu, že nějaký kyjovák měl v paní Háji vinohrad. Tak paní Háj jsou chlapi. Z Hysel, z Čeložnic a z Moravan. Oni včel dojdu a budou dělat zarážání hory. My jsme do té Hysel, do těch Moravan, tam hrávali Skorňáci, Dechovka, Strýca Antoša a Ingra. Oni tam hrávali na hody a stařeček Hergon, Ingr mě vykládali, jak kdysi jeli zpátky z té horu ráno. A oni tam měli jedného chlapa, který v 50. letech na Národním výboře dělal tajemníka, byl to šéf, a bubnoval. A on v tom bubnu, v tom plášti, měl důru a tam si házal koláčky a božálku a tak. Stařeček říkal, my jsme ráno jeli, jste Hysel z toho kopca na ty Žadovice a naraz ten buben mu vlal na zádech, už teda chystaní chlapi, buben mu vlal na zádech a on se napichl na zábradlí u Žadovic, vyletěl, křápl na sebu na zem a koláčky se rozletěly po zemi, kořálka tam vyletěla, mlíkaři raní, jak jezdili s autem, tak ho objížděli a tajemník, obuvník a bubeník ležel na zemi. Tak, Vřeďo, teďka řekni něco o tém horenském právu, teď budu režírovat já tebe. Uklízel tvoji limonádu. Podívejte se, k tomu v publikaci Kijovsko z roku 36 se
píše, hoši, vy už mezi tím, pojďte nebo co. K rozvoji vinařství jeho zabezpečení vinulosti přispělo právo vinohradní neboli horemské. Horemské obce zřizovaly funkce hotařů, někde řečených vinců. Já jsem měl spolužáka Vincůlka, tož to byl asi malý Vincůl, že? Alan Vincůrek. Kteří hlídali vinohrady pod přísahou v období dozrávání hroznů, tedy po zaražení hory, to znamená, že se zavíraly ty cesty do hor. A oni tyto vincůři nosili zbraň, představte si. No, takže teď přijdou chlapi z těch tří osad, kteří si říkají, paní Háj, vede je zase jak si Jura Petru, jak jeho zvykem, protože já musím připomenout větu neboštíka Jaromíra Nečase, kterou jsme před 14 dny vyprovodili na věčnost. Lidové sbory se rodí dělením jako buňky. Tak, jo, jeden sbor někde vznikne, pak odejde, někdo se ožení do jiné dědiny a zase vznikne jiný sbor, pak se ožení jinam, nebo rozvede a vznikne další sbor. Tady na Kyjovsku totiž před nějakými 30 lety byl snad jeden nebo dva mužské sbory. Kolik je tady teď, to si uvědomte. Tak poté já už jako dělám takovou vatu, jak se říká v divadle, já dělám vatu, aby vy jste mezi tím došli. No, došli. Dřevěný kříž a na něm napichlé tři jabka. V hoře se vykope jama, do které se potom hora zasadí. U ní se zapálí oheň, do kterého se vhodí kytice z loňského roka, kadidlo a voné bylinky. Potom se modlí k patronům vína. Po modlitbách se hora zasadí, vykůří a posvětí svěcenou vodu. Do jámy se vloží tři nejkrásnější hrozny. Ostatní obchází jamu se svíčkami. A tím je hora zaražená. Potom se vystřelí do čtyř světových stran. Ke straně hory se zarazí čtyři kolky značící evangelisty a 12 větších kolků značících 12 apoštolů. Pane starosto, bratři Jan a Vašek byli navrženi většinu hlasů vinařské obce Hýsly, aby se stali hotařami. Podle horenského práva a na návrh vinařské obce oznamujeme, že Jan a Vašek se stávají hotařami. Jane a Vašku. Teď mě přečtěte slib a po splnění všech regulí se ujmete svého úřadu.
Přísaháme Pánu Bohu Všemohoucímu ve třech osobách jedinýmu, blahoslavený Panny Marii a taky zdejší poctivý obci, tak jak jsme od zdejších pánů, výborů, radních a starosty za hotaře zdejších hor byli zvoleni, že se v té povinnosti hotařské pobožně, věrně, upřímně a spravedlivě, tak jak se na dobré a poctivé náleží, chovat chceme. Též všelijakých kůzel a čárů, které by ke zhoubě a škodě vinohradů býti mohly, se vystříhaly. Bohatýho i chudýho, domácího i přespolního vinohradu, v nich vína a ovoce hlídali. Kdo by pak škodu, jakou ve vinohradech buď sám o sobě, nebo dobytkem svojím učinil, o tem hned hotařovi obce známost uvede a k tomu všeckýmu, co by k dobrýmu sousedovi bylo, věrně, upřímně a spravedlivě se chovati budem. K tomu nám dopomáhej Pán Bůh Otec, Pán Bůh Syn, Pán Bůh Svatý, navěky požehnaný. Amen. Amen. Vinařů, prosíme tě dej, aby aj zbývající čas, který nám chybí do dozrání hroznů, aby byl dobrý, ať neprší, aby nám nehněli hrozny. A když už aj bude pršet, ať prší ve vedlejších dědinách víc. Dej, ať svítí slunko, ale ať nesvítí moc. A když už aj bude, ať spálí vinohrady, radši ve vedlejších dědinách, však jich je v okolí dost. Dej, ať dojdou krůpy. Ale ne u nás. Vůj, to jsem se spotil. Ochraňuj naše vinohrady před zlodějama a pomož našemu hotařovi hlídání, aby ta úroda byla tak, jak má být. Dej mu taky boty z ocelovou špicu, aby ty všiváky, kteří by chtěli ve vinohradě krást, nakopal do žití. Amen. Amen. Burmistrovi, aby on je všeckýmu lidu, co tu stojí, přečetl
a seznámil jich s tím nařízením, který vydal. Čeho se týká, to se dovíte v týchto artikulách. Artikula první. V tento moment už nesmí nikdo vlézt do hory. Výjimka je jenom těhotná žena. Ty však tady moc není, protože svobodní mládenci si hledí víc troňku než děvčat. Artikula druhá. Kdo by se krádeže ve vinici dopustil, bude zavřený do obecní šatlavy o chlebě a vodě, a to na týdeň. A kdo se po druhý krádeže dopustí, bude mu odseknutá pravá ruka. Artikula třetí. Zakazuje se brát vinohradní kolky. Jenom zemřelý člověk si může vzít jeden, a to za účelem podpírání. Bez byli dva. Tož bude zavřený na dva dny s obecním capem v jedném chlívku. Aby věděl, začněte o kolek. Artikula čtvrtá. Kdo vytrhne kolky značící apoštoly, tož ten bude hotařen vyplacený na holou žiť 25 ranama. Počítat bude malý Jonžinek a to bude možná problém, protože tata tvrdí už, že neumí to pětina počítat. Artikula pátá. Škrtá, hotař si může vzít večer, domluva, že škrtáte. Ale viditelně jenom tři hrozny, no, pokud si odnese víc, první, nebo dokonce z nich bude dělat víno, nebo jich prodávat. Tož bude potrestaný. Hotařskou palicu dostane nepočítaných a na to smrti to bude spočítaný. Artikula poslední. Tak. Poštěnský pán a i pan farář mají nárok z každého vinohrada a z celé úrody na povinný desátek. Hlavně moštěnský pán, u kterého se tyto artikule spisovaly a u kterých se vypilo vědro desátkového vína. A dobře aj tak? Nebo bychom tady stali ještě půl hodiny a poslouchali nařízení vrchnosti. Podepsaní! Podle té čmáranice asi moštěnský pán a purmistr. Všecko zaspal, zas napsal písar Vincek. Týden dělám burčák. Je pozoruhodné, jak si ty obce dokázali chránit možná to nejcennější, u řepy by to nikdo nedělal. Žďánická artikula, abych se dostal k tým žďánicám, ze 17. století zní, já to zopakuju. Kdokoliv by ke škodě do vinohradu nohou vkročil, tedy noha, pakli by rukou sáhl, tedy ruka, má jemu uťata býti. Pakli by všechen vešel, hrdlo trati. Tak kdyby to napsal Ludvík Vaculík. Podívejte se, nejstarší zapsaná píseň na Kyjovsku, nebo vůbec ty nejstarší zapsané písně na Kyjovsku jsou dílem otce a syna Merlíčkovi. To byli učitelé ve Ždánicích a Želeticích. Josef Bernard Berlíček žil mezi léty 1755 až
1823 a ve Ždánicích zapsal 13 kostelních, 7 světských písní, převážně umělých a takových pololidových, jak píše Olga Hrabalová. A Jan Vincent Merlíček, 1792 až 1832, popsal, za jakých podmínek jako učitel zaznamenával písně pro gubernální sbírku. To jistě víte, že gubernální sbírka byla sběratelská akce Vídeňské společnosti pro přátel hudby, pro kterou její iniciátor, právník Josef Zonleitner, to mě naučila milenka Vladimíra Merty, vystavová doné germanistka, Zonleitner, říkám to dobře, získal vysoké kruhy císařské a oni pak pověřili ty svoje gubernátory, to je něco jako hejtman dneska, jako, což třeba v případě Moravy byl Antonín Bedřich Mitrovský, aby učitelé a faráři sbírali lidové písně. A tenhle chudák Merlíček píše toto jako učitel, představte si. Podle nejvyššího nařízení bylo učitelům zakázáno hrát v hospodě, abych však mohl učinit i zadost guberniálnímu nařízení a získal několik lidových písní, musel jsem ze své trpké mzdy obětovat jednoroční školné za jedno dítě. Tak, a teď nám zaspívá Jara Homola, kamarád ze Ždánic, keramik a zpěvák, jednu z těch právě umělých pololidových písní, která ale ku podivu má svoji variantu jenom v Čechách. Jo? A jinak byla zapsaná německy původně. Já zapsal právě ten, já mám tu vynikající narážku, zapsal Josef Bernard Merlíček. Jarošu, písně žertovné, popěvky, písňové zlomky, pomaličku, pomalu zpívej. Pomaličku, pomalu, daleko se zajde. Slunečko, aj měsíc, nenajednou vyjde, nenajednou vystaveno bylo římské město, kdo chce panu namlouva, najednou jest těžko. A musí to mít samozřejmě jako hudby, kontrast, rytmus, nějakou metriku a tak dále. A k tomu tvoření ornamentu je třeba fantazie, citu a toho, co nazýváme teda, jak říká doktor Holzmann, kulturou srdce i duše. A teď přicházejí čtyři muzikanti, čtyři generace muzikantů, tři z nich budou hrát na housle, Hromádka, Břeň, Marada, Vašíček a pojďme do nich. Oh,
Babi, co to děláš? Chystám si písek. Proč? Na malování. Jak? No přece pískem na zem. Já tomu nerozumím. Tož podívej. Já jsem malérečka. Taková, která maluje na krom, na čepce, na pantle, na kordulky, na košele, ale aj ta, co maluje pískem na zem. A malování, děvčičko, to se v Šardicách odjak živa dědívalo. Už tvoja stařenka byly malérečka. Aj babička Mišíková malovali, tam malovali dokonce aj prezidentovi Masarykovi. Tvoja maminka taky maluje a ty budeš taky jednou malérečka. Však už je na čase, aby ses to naučila. A včin už nedejte pokoj, ráno nemám ještě ani písek nachystat. Já jsem vstala, posnídala a ty ještě spíš, že se nestydíš. Vesele zpívejte, kohouti, ať se mé srdenko nemoutí. Vesele zpívejte, kohouti, už je den, zapřáhnem koníčky na trávu pojedem. Thank you.
chlem i že komu, co se býváš v tomto domu. O Maria, o Maria, ty jsi nebeská lilia, o Maria, o ružičko, zdravá žarovská mamičko, nebo pouštěj na nás padu, hrad od moru vojny hradu. O Maria, o Maria, ty jsi nebeská lilia, o Maria, o ružičko, zdravá žarovská matičko. Fotografie je z Jarošické pouti z roku 1952, doby nejtěžších politických procesů. A já jsem ji tady dal schválně, abyste viděli, že moravští Slováci se ani v době nejtvrdšího stalinismu nedali a nepřestali, navzdory tomu, že komunisti Pána Boha zkusili zrušit, nedali se a chodili na ty pouti. Thank you.
Všecko, co jsi vyžebral, na jízdě králu. Z dlouhé chvíle leštíš brýle, mít vás!